Ahoj, já jsem Martin z Content King a dneska bych vám rád pověděl něco o laserloadingu loadingu obrázku z pohledu SEA, o tom, jak ten laser loading udělat SEO friendly. Taky bych rád vysvětlil, že SEO friendly laserloading loading není, není po každý samozřejmost a ukážeme si jednoduchý trik, jak, jak toho docílit, jak tuhle situaci vyřešit první řadě bych rád zmínil, co je to Content King. Content King je služba, kdy klienti si u nás registrují web, my jim ho pak monitorujeme, průběžně procházíme, pak jim poskytujeme rady, jak problémy z hlediska třeba SEA nebo z hlediska obsahu, jak tyhle problémy vyřešit. si ukázat jednu stránku. Na tom webu je sekce Akademie, kde máme velmi dlouhé články a tyhle články obsahují spoustu obrázků. V určitý moment jsme se rozhodli, že ten web je už na čase optimalizovat a přistoupili jsme k tomu, že jsme začali hledat řešení pro lazy loading obrázků, který by ulehčil vlastně načítání, načítání celého webu. Já bych veškeré další ukázky prezentoval na tomhle obrázku. Pojďme si ukázat, jak by mohl vypadat jeho HTML kód. Tak. Tak. Takhle by mohl vypadat e, příklad HTML kódu pro takovýhle obrázek. Chybí zde ještě jeden povinný atribut, a to je alt atribut. Alt atribut je e, Povinný atribut je vyžadovaný a měl by být uvedený u každých obrázků. I kdyby v podstatě u ikonek měl zůstat prázdný, je ho tam uvádět. Pokud bychom chtěli docílit nějakého lazy loadingu, je řešením změnit srdce atribut na data pomlčka srdce, například. Ještě ukážu zpátky, jak to vypadalo předtím. Takhle vypadal ten kód předtím kde ten obrázek se načítal vlastně hned spolu s načítáním celé ty stránky. A zde chybí srdce atribut a ten povinný, ten potřebný údaj máme uvedený v data srdce. Nicméně, aby bylo možný docílit toho laser loadingu, je potřeba nějakým způsobem, javascriptem, převíst za nějakých podmínek ten data src atribut na src atribut. Jedním řešením je využití takzvaného intersection observeru, což je vlastně API, který je dostupný v prohlížečích, v moderních prohlížečích. Není potřeba teda využívat vlastní kusy kódu, to API v rámci vlastně podporovaného JavaScriptu, tak nám umožňuje efektivně pracovat se scrollováním stránky. Zapomněl jsem říct, že ten Intersection Observer funguje tak, nebo nám umožní v podstatě reagovat na, na to, když nějaký prvek při scrollování vejde do viditelné oblasti. Mm. Já jsem si tady krátkou ukázku ze zhůru dolů a takhle by mohlo vypadat příklad nějakého takového kusu kódu využívající Intersection Observer a my tak můžeme pak reagovat na různé elementy na stránce a vyvolávat různé události, jakmile ten element se dostane do viditelné části obrazovky při scrollování. Konkrétně na webu Content King já používám knihovnu Vanilla Laseload, která vychází vlastně z toho, která využívá a trošku rozšiřuje ten Intersection Observer, a umožňuje mi snadněji definovat ty prvky, ty obrázky na stránce, které potřebují potřebuji loadovat. A co je důležité, nebo tady na té ukázce je vidět, že já jsem se ten obrázek označil třídou lazy a v druhý ve spodní části obrazovky mám ukázku kódu, e, využívající právě tu knihovnu Vanilla Lazy Load. E, je tam vidět, že se tam odkazují právě na selektor Lazy a v podstatě tahle knihovna mi e, tato ta knihovna mi pomůže uh, nahradit, nebo na, ona sama nahrazuje ty data srdce, atributy a převádí je do srdce. Takže v podstatě do docílím toho řešení, který potřebuji. Výhodou tady ty knihovny je, že já si můžu definovat i různé alternativní uh, varianty obrázku. A v podstatě ta knihovna mi tady to řeší. A v podstatě. Uh, Nemusím se pak o to starat, kdybych ten JavaScript si chtěl napsat sám. Akorát, pojďme si povědět. Je tady ten přístup SEO friendly. Tím, že vlastně my přesuneme srdce, atribut do data srdce, tak vyhledávače tady ten údaj přeskakují. Oni, oni v podstatě ignorují jakýkoliv vykonávání JavaScriptu většinou. A tudíž nemůžeme spolíhat na to, že údaj uvedený v datasrc bude viditelný pro vyhledávače. Google tady to klasicky ignoruje. Jedním možným řešením se naskýtá použít nativní laser loading. Nativní laser loading je poměrně nová věc. Byla, byl velký boom konce minulého roku ohledně toho. Stačí při zápisu, při zápisu HTML kódu uvést atribut loading a e, s hodnotou lazy. A prohlížeč, e, nebo moderní prohlížeče se s tím vypořádají tak, e, že ten, že ten obrázek e, skutečně se snaží načítat až v momentě, kdy e, naskrolujete do e, do té viditelné části obrazovky, kde se ten obrázek nachází. Trošku nevýhoda zde je to, že ten obrázek, že všechny obrázky takto označený se stejně musí jakoby přednačíst, aby prohlížeč zjistil aspoň základní atributy z těch nalinkovaných obrázků, jako je třeba rozměr. Takže my se úplně nezbavíme toho, že by zde nebyl žádný požadavek na obrázek, prolížeč i tak si stáhne nějaký základní data, ale zbytek pak načítá až po naskrolování do té viditelné oblasti. Druhá věc, kterou je potřeba zmínit, je, je podpora tady toho list loadingu a ta ještě není úplně ideální. Jak je vidět, sice poslední Edge to podporuje, Chrome to podporuje už nějakou dobu, Firefox teprve nadcházející verzi. No ale nicméně, pokud bychom se vydali touhle cestou, tak stále musíme akceptovat to, že pro starší prohlížeče se, se ty data budou načítat starou cestou. To znamená, že se načte všechno zaraz při načítání stránky. Jak z toho ale ven? Hmm. Je zde jedno řešení a, a, to využít právě toho přístupu pomocí Vanilla Laser Load, který jsem tady už zmínil v začátku přednášky. My můžeme definovat takzvaný NoScript Tag a do toho tagu umístit cokoliv, co chceme, aby se vykonávalo, když nám nebude fungovat JavaScript. A toho jde právě využít právě pro ty vyhledávače, a my můžeme do toho tagu umístit normální variantu obrázku bez nějakého lazy loadingu a toto řešení je prostě fallback v případě, že nám nebude fungovat JavaScript. Jak jsem zmínil, vyhledávače JavaScript ignorují, takže v podstatě pro ně bude akceptovatelný jen to řešení, které je uvnitř tagu NoScript. Co ještě můžeme doplnit do toho tagu? Můžeme tam doplnit právě ten nativní laser loading. Ukážu. Předtím to bylo takto. Nově takto. Je zde vidět, že je to jakýsi záložní řešení pro případ, kdy nebude fungovat JavaScript. Ničemu to nevadí. Potřeba se, je potřeba se vypořádat ještě s jednou věcí. A tou je... Teď tam máme dva obrázky, v případě, že nám nebude fungovat JavaScript, tak pravděpodobně uvidíme první obrázek nad tím no tagem jako rozbitý. A bylo by vhodné ho skrýt. A to samozřejmě není problém. Můžeme, nebo já jsem se s tím vypořádal takto, že jsem do obrázku přidal třídu image. A speciálně jsem si, jsem si označil ten první obrázek, který je načítaný pomocí list loadingu a e, pak e, celý dokument e, nese ve výchozím stavu třídu no, pomlčka, js A když se podíváme tady na tu e, ukázku kódu, tak e, já pomocí kartičkého skriptu hned po načítání stránky nahradím, v případě, že tam bude JavaScript aktivní, dostupný, Uh, tak já nahradím tu třídu Node.js za JS. A toho pak využívám dál. A tady mám kratičkou ukázku CSS kódu a v podstatě já díky tomu můžu, můžu takhle vyselektovat obrázky, které jsou které by měly být načítané pomocí lazoldingu a v případě, že není dostupný JavaScript, Taká je pomocí CSS skryju. No a to by mělo být všechno. Pokud použijeme tady to řešení, Google s tím nebude mít absolutně žádný problém. Všechny obrázky, které jsou, které máme, které potřebujeme lazy loadovat a máme je na stránce, tak nám je zaindexuje. A běžný uživatel může dále využívat výhody lazyloadingu. Za mě by to bylo všechno. Držte se tady v té těžké době a doufám, že se brzo uvidíme osobně na nějakém hospodském srazu. Mějte se.